Samozřejmě taky přichází, takže já bych si asi, tady nejdřív vzal to CDčko do ruky, abychom vůbec viděli, co křtíme. Šampus taky. Tak Milane, tohle to je to vaše nové CDčko, 14 dní, no, naprostá novinka. Ano. Je to tak, no on je to asi 3 neděle, ale natáčeli jsme to v Kotusicích u Pepy Kavébrovýho bez Mark Records, což bylo úplně, těmi taky děkuju, protože to bylo úplně úžasná spolupráce. Kolikátý je to vaše album? To je naše první. Výborně, takže velká světová premiéra tady v Kutné Hoře, zaslouží si potlesk. Jak ho představíme, to album? Dneska jsme slyšeli ukázky, samozřejmě to je samozřejmě to nejdůležitější. Jak vznikalo? Byla dlouhá cesta, složitá cesta, trnitá cesta? No, to bych ani neřekl, ale on spíš dlouhá byla, protože jsme se dávali strašně dlouho dohromady. Byli jsme jedno složení, 4 lidi, pak 2 odešli, zase jsme skáněli nový lidi, přišel někdo novej, zase odešel, až v tomhletom složení hrajeme v podstatě a doufám, že ještě teda dlouho hrát budeme, jako nastálo. Kolik těch písniček tam najdeme? Je tam 12, z toho jeden je bonus pro naši kamarádku Mirku, který teda normálně na koncertech nehrajem, pokud nebude Mirka na koncertě. No, to asi tak vše. Výborně, tak já si myslím, že teď je ten pravý čas vzít si tedy do ruky šampus a pokřtít to CD, takže já odložím na chvilku mikrofon. Přemýšlím, kam s tím mám mířit. Takže CDčko máme puštěno, já si myslím, že víc bych ho asi neznehodnocoval. Kapele tady asi předám šampus, aby si nechali pak kolovat. Myslím si, že pak ty písničky budou ještě veselější, než jsou teď, ale myslím si, že i tak je to výborný. Tak co popřát tomu CDčku? Samozřejmě, aby se dobře poslouchalo, dobře prodávalo a zkrátka, aby se mu dařilo. Předpokládám, že i ta další část koncertu bude převážně z těch písniček, které na tom CDčku najdeme. Přesně tak. Bude to celé to CDčko dneska. Vy jste si samozřejmě nevzali jediné CDčko sebou, máte jich víc. Nabídnete, budete prodávat, budou si ho moc vaši příznivci dneska koupit. Určitě, komu se to bude líbit, tak si může přijít k nám pak na pódium. CDčko je za pouhých 120 korun symbolických. Takže po dohrání koncertu můžete přijít tam k nám dozadu a není problém si CDčko zakoupit. Kapela tedy teď může pokračovat, Milan Kořínek, kapelník, takže máme pokřtěno. Ještě jednou, ať se CDčku daří, tak já ten šampus donesu radši do zákulisí a necháme ho tam připravený pro kapelu. A kapela tedy PKR může pokračovat a jejich koncert samozřejmě taky. Vy zůstaňte, protože hned po skončení koncertu nás čeká český film v rámci kinematografu Bratří Čakíků. Takže hezký večer tady na Palackého náměstí.